Františkovy lázně jsou nádherným lázeňským místem, a to nejen uvnitř svého města, ale také ve svém okolí. Na každém místě se dá vždy něco vylepšit a právě proto přišla akce Zasaď se za Frantovky. Co je jejím hlavním smyslem? Všechno tkví v tom, aby se lidi začali scházet opět. Sázíme tady kůrovcovou plochu. Jaké stromky se právě v této lokalitě dnes vysazují a z jakého důvodu? Sází se tady smrky a olše. Olše, tady honcu nejblíž k tomu mokru. Jo, takhle zhruba tak tamhle, jak je ten zlomený pařez. Tak držet si tu lajnu. Olše se sází, protože na jedné části je tady mokro, olše má to mokro ráda. A smrk se sází, v první řadě sem hodí, byť je to po kůrovci. Jaká je budoucnost právě tohoto projektu s názvem Zasaď se za Frantovky? Rádi bychom tyhle ty akce opakovali, jak na jaře, tak na podzim. Na podzim chystáme takový malinký projekt, že už by se nesázely konkrétně stromky do lesa, ale sázely by se ovocní stromy. V čem jsou právě takovéhle akce důležité pro město Františkovy Lázně, jsme se zeptali místostarosty Otakara Skaly, který také sám přišel stromky vysázet. Každá akce, kde se lidi schází, je velmi dobrá. A tady se schází zrovna u takové akce, která pomáhá i přírodě, která pomáhá těm našim nádherným lesům a parkům. Ty lidi tady u toho můžou neformálně popovídat o věcech, kde se normálně nepotkávají, tak se potkají tady u takovýhle příjemný akce. A mě to sem přitáhlo, že jsem si řekl, že k tomu vemu svého syna, který je malý, aby se taky naučil, že o tu přírodu je třeba pečovat. Dneska nám sice úplně počasí nepřeje, ale já si myslím, že to bude dobrý, sluníčko už nám vysvětlo, takže lidí bude víc a víc. A doufám, že překonáme rekord z loňské akce. Na loňské akci se vysázelo 1200 stromků, ale to si máme připraveno 1500. Takže já doufám, že se nám společnými silami podaří vysázet všech 1500 stromků. Moc se nám to líbilo, byla to zábava. Jo? Kolik stromků jste zasadili? Tak 15. Období je, jako kdyby právě takovýmhle myšlenkám a setkáváním opravdu nahrávalo. Tak to zkuste udělat po vzoru Františkových lázní. Pro MVTV David Petřík.